Čau lidi, tady jako dneska vás vítám u nového videa, dneska vás vítám u Robloxu. A dneska si zahrajeme hru, nevím. Ale... shift! Aha. Můžu nechat dvě takhle odkryté, jedna bude ve prostředí a jedna za... To nikdo nevidí. Viděl jsem to, když jsem od Riderka, jo. Není to moje video. Teďka se to viděl od Riderka, už je 20:10. Tu vole. Go. Do prda. A já tady mám rád ty skokanky. Prostě ale jak ty se ty kola nadzvihnou. Co se tady víl? Ho! Tady auto. Kámo. Já jsem dostal skip to stage. Píšalo. Jo, já bych to udělal. Co tady děláš, vole? Tady to taky ne, to je hodně. Ty vole! New. Cars. What is this? Sorry. To jsem nebyl já stejně. Jo. Je to úplně jedno. Kámo, ty vole. What the fuck? Kámo, že jsem nevyskočil. Když se tamhle vpravo dole koukněte. Pusťte si to odstůj, kde jsem vyskočil a kdo mi nevěří. Komu se dopadlo na všechny 4? Ne. Go. Ty vole. Jo, tak já jsem teda asi... What the heck? Kam mě to škrtlo? Ale to auto hnedka zpomalí, jestli dáš ten boost. To jsem potřeboval dál, aby se připojil. Ono je křivá. Já nevím, jestli mám jít na tu hodinu nebo ne. Jo. Ok, ale to jsem projel jako hovno. To už se neprojel jako hovno. Zkusíme až do konce, což... Testovka. Go. Ty vole, do prdel. Pozor, narazíme to. Tomu nikdo neřídí. Wow. To mám prý udělat Prostě toto by to mělo udělat. Ty vole. Já jsem do toho přesně naletěl. Tak. Co je? Takže to je pohodička. Ty vole. Zase na všechny 4. Jsem borec. Možná. 30 checkpointů reward jsem dostal. Tady máte odpočet, jak dlouho mi to trvá.
Zítra jdu do školy. Už se vůbec netěším. No. Já vím, že už mám na káry, no. Co zase tohle, vole. Si nic spovat nebudu. Škola je nuda, učitelka obluda, výkon, ostuda, zkrátka vůbec nic nechápu. Proto chlastám, kálím, holky dokola bálím. To je hrozný. Jo, nesnáším školu, ale... Ty vole. Ty vole, tak to pravá zase... Tu si vybral Rideru přesně tuto cestu. Nechápu. Wow. Wow! Můj výkon je dobrý, ale přesně tam skoro vůbec nic nechápu. Protože učitelka to vždycky vysvětluje, vole, tak jako úplně víte, jak úplně skůreně. No to vždycky tak jako skůreně, vysvětluje a mají to tam ještě k tomu skurveně napsaný. Už jako se poslední dobou nějak baví o Ukrajincech. Jak se jim říká? O Ukrajincích? Já nevím. Hej, toto je jako nejlepší udělat. Píp. Třeba jsem to věděl. O! Ty vole! Ne. To je zabava století, ne? Ty vole. Tak toto je ještě lepší. Lidi, to vám doporučuji udělat, jestli si to chcete teďka zahrát. Krásu. Prde. Já to chci udělat ještě jednou a se potřebuji zabít. Tak. Bye bye. To je taková zabava toto. To oni nevědí, že to tady v té hře jde. Vůbec, to jak možný toto se stát? Ty vole, točka hezká, ale dopadne hezky. Ty kráv. Prdele. Ahoj božino. Do prde. Kamo, proč si pořád zabijím o tamto? Pomůžte mi někdo toto. Ty vole. Ta hra ani neumí otočit svý fanoušky. Ty vole, do prdele. Ty vole. Ty vole. Jsem mohla Ne, nemohl. Já jsem zrovna. Juhu, ale v čem jsou lepší ty auta? V ničím. What? Už mám maximum upgrade. Ty vole, to je tak hezký. Kdo? Myslím, že nějak okolo 17. Ty vole. Tak kdo to neviděl, tak se teda... Prdele. Akorát, že to nesmí dávat mimo mapu. Boom. Hej, já že to ani nedock. Juhu, ne. Juhu, oh shit.
Čím jsou vůbec ty upgradey? Customize. Že se tady kope. Hej, jdeme si neon. Aha. Wow. Už jsme tady 10 minut. To je to další 10 a už jsme na 100. Takže asi nějak tak 20 minut. Já se snažím jenom na to jet, protože to chci extrémně moc zkusit. Roblox, Bobax. Bobax, Robux. Please, Bobax. To je insane, jako do píči. Přesně. No. Dneska, kamo, nic. Dneska jsem měl kebab. Bas! Já Yes. byl Masterchef, já jsem si teďka začal koukat na Gordon Ramsay. To jsem nechtěl! Hukni mě cejku. Jo, no, hukni mě. Huká. Cože? Wow, kamo, tak to bylo úplně na... Ty píčo. Tak to jo, no. To prdele. Ta koule, vole. Jo, dali pohoda, ty vole, hoši. Bum. Máme. Však pohra, že jo? Oni jsou na outpostu, sakra. Počkat. Jo, taky to je vidět. Vy? To je hrozně pomalý. Já myslím, že to na mapě je, ale vidět. Tady něco rychlejšího. 14 000. Co je toto, vole? Ty vole. Tak toto... Se tady koupil to nejhorší. Do prdě! Nic jsem neudělal. Do... Zvuk absolutně teďka nikdo neslyší. Bu. Já si to i tak vzal, i když jsem to vůbec nevychytal. Vole, tady to je jediný to, co nemůžeš, to, co musíš minout. A já jsem to neminul. What? Kamale, jak to dělám tady ty? Kliky, háky. Komu viděli, že to se teďka stalo? What the fuck is this? Já bych šel tam for the fortune. What the fuck? Is prdele. Kámo, a tam byla ta jediná díra, vole, já si jako idiot jdu dotknu. Ne! Pokud to nevypne, tak myslím, že to je zapísané. Ne! Fakt super, vole. Juhu! Už to na mě vybouchlo celý. Ty vole. To se přesně nemělo stát. Ale Kubovi Bystrovi se to přesně stalo.
Co znamená debil? Debil. Google. Dederko, jestli toto vidíš a nevěděl jsi, jak se aktivuje ten boost, tak to je shiftem. Ty vole. Ty vole. Holčičko, ne, ty nesmíš krmit, čak ji můžeš zabít. Ty vole. Napoleon. To už je tak starý mím, vole. Já nevím. Prdele. Jo, přesně tak, no. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Jo. Prdele. Go. Tak jak to jde, vole, udělat jinak? No ten to vypadá bez zmatení. Tu máme úplně pustu toho mikrofonu, vole, úplně nalepenou. Oh shit. Yes, bro. Yeah, bro. Oh. Bubuj. Wow, tak ty vole, tak to byl dobrý dopad, co? Ty máš storage tu. Třeba. Já nechápu na ty lidi, kteří si myslí, že země je placatá, vole. Já nechápu ty lidi, kteří si to myslí, hej. To je jedno už. Země je kulatá, vole, tak Nebude. jak by asi procestovalo, vole, Google Earth celou zemi, i když to nespadlo třeba sem někam do vesmíru. Já to nechápu. V Robloxu se jmenuje Void, ale vem si, že toto je vesmír země, jo. Tak jakože toto neudělala Google Earth, jo? Prostě to jako nestalo. Řekni mi jak. Nechápu, proč, ale ty lidi prostě věří na to, že je země kulatá. Já nevím, jestli na to věříte, ale je to hrozně divný. Je to hrozně divný na to věřit. Juhu. To poslední doufám, že bude na užití. Ty vole. Ne. Ty pičo, jejich fotbal je úplně plnej. Já se snažím vyskočit, protože já těch chtěl na Trumpu, protože já mám boost. Poču zase lidi na Maravu, ze Storage Crate. Ne! What the fuck? Musím ty být ty sirény, ty zrovna tam nejvodřejší hovno na světě. Počkat, ale prej dole, tady se může spadnout. Hýču? Si počkal na boost. Return back time to the good old days. Turn back time to the good old days. Vidíte tady tu věc?
tady tuhle vlevo nahoře. Co je ve vinu? Co? Mě to trvalo jenom 3 sekundy, tak to je pohoda. Takže lidi, tohle bude konec videa a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček. A zatím čus čus.